vy co? Mám něco novýho, umím novej magický trik, to budete koukat. Podívejte, koukejte na tohle, mám sádru a sádra je pryč. Viděli jste to? Ještě vám to ukážu jednou. Sádru mám nasazenou a sádra je pryč. Koukali jste? Já se z toho takhle umím vyvlíknout, to je něco. Emo, co tam děláš? Nic, mami, já jsem dělala kouzla. Proč nemáš nasazenou tu sádru? Proč to takhle leží vedle tebe? No, mami, ta sádra je hrozně velká. Mně pořád padá a tak jsem si říkala, že ji možná nepotřebuju a že ji můžu nosit jen tak někdy, když chci. Ne, Emi, ty přece potřebuješ, aby se ti ta ruka pořádně zahojila. Pojdeme do nemocnice a dají ti jinou sádru, která ti bude pasovat. Ne, mami, já nechci do nemocnice. Tak, Emi, to jsi teda udělala opravdu skvěle. Jak se ti líbí ta sádra teď? No, mami, ale mně se ta ruka vůbec nedá pohybovat. Ne, to je úplně pitomý. Vůbec nevím, proč jsi mě do té nemocnice vzala. Teď musím tu sádru nosit furt, předtím se dala ta ruka aspoň vymlíknout. Ale, Emi, nebuď smutná. To je opravdu pro tvoje dobro. Uvidíš, až se ti ruka zahojí, tak si budeš zase moc hrát. Tak já jsem zase tady a podívejte, co se stalo. Mám novou sádru a z tý se vůbec nedá vyvlíknout. To je pitomý. No, Julian si zkusil svoji sádru odříznout. Ale já to radši nechám, aby se mi teda ta ruka zahojila. A je to i pitomý s tím chodit na záchod. Co jsi říkal tedy? Ty taky potřebuješ? No, můžeš jít se mnou. No. Vy nemáte žádný plenky, tak musíš jít teda se mnou na záchod. Tak, můžeš si použít i moje toaletní sedátko. Máš to pohodlný? No, tak počkej, já ti tady nechám, ať máš trošku soukromí. Tak já počkám u sebe v pokoji. Tak pak můžeš zavolat, až budeš hotovej. No, zase tak dlouho to určitě trvat nebude. To už je doba. Emo, proč sedíš tady na chodbě? Nemusíš být přece uražená. Ne, mami, já jenom čekám, až medvídek přijde ze záchoda, abych mohla jít já, teď je obsazeno. No tak já se tady teda musím stopnout do fronty. Tak já tady mezi tím trošku poklidím. No já už tady čekám nejméně půlku věčnosti. Už jsi hotovej, medvídku? Medvídě, kde jsi? Kdy tady teďka seděl? O ne, on je tamhle dole, slyšíš mě? Co teď? Musím ho nějak vylovit, potřebuje moji pomoc, on neumí plavat. Počkej, já tě vytáhnu, pozor. Já nemůžu dostat ven, s tou sádrou to vůbec nejde, pomoc, pomoc. Co se tam děje? To volá Emma. Emo, co tady děláš? Mami, medvídek je v záchodě a on nemůže ven, musíme mu pomoct. Prosím tě, uklidni se. To nějak zvládneme. Tak, nejdřív vylez ty. Tak, pozor, já tě vytáhnu. Moje ruka, já jsem se tam zasekla. No a teď je tam medvídek a i já. To je jenom kvůli té pitomý sádře, mami. Prosím tě, uklidni se. Já zavolám Martinovi. On bude určitě vědět, co budeme dělat. Oh, já se nemůžu pohnout z místa. Martine, to jsem já. No, Emma se zasekla v záchodě s tou sádrou. Musíš přijet. Tak, Emi. Tak, teď jsme to pomazali celé olejem a teď jenom vytáhneme. Jsi nachystaná? Já tě vytáhnu. Tak, 1, 2, 3. No, vidíš, asi venku. A medvídek je taky venku. No, to už nesmíš nikdy udělat, ty zlobivý medvěde.